my opinion, it was a pretty interesting game, exciting game, especially for spectators. As every international game, it was a lot of nice actions, also a lot of mistakes. I think the both team cannot be satisfied. We believe that it was possible to make maybe a little bit better result. Also, domestic team, I must say, missed a lot of clear situations, and it means that also they can be a little bit satisfied. Okay. Give me a city, I need to translate. Okay. Tak teď asi trenér domácí. Tak pokud by měl zhodnotit, samozřejmě jsem spokojený s tím, že jsme dokázali přehrát družstvo, které tento pohár vyhrálo v minulosti a samozřejmě patří k favoritům celé soutěže. Viděli jsme, že to je družstvo velice schopné, které má podobně jak my založeno na obraně a přechodu rychlého útoku. Naštěstí jsme dokázali si myslím dát do hry větší srdce, více obětavosti, naši hráči se dokázali vracet po ztrátě míče a to jsme nedostali do těch breaků, které se naopak dařily nám. Samozřejmě, jak už bylo řečeno, ke spokojenosti by nám, nebo více by jsme byli spokojeni, kdyby jsme ty nejvyloženější šance dokázali proměnit, protože těch trháků, náskoků byla celá řada. A byť si myslím, že musíme být spokojeni s tím výsledkem, tak mohl být ještě o něco lepší. Na druhou stranu jsou prostě některé šance neproměnit.